Tak jsem se vrátil na místo, kde jsem byl pár dní zpátky a koukejte se na to. To je neuvěřitelné. Co tady toho zase máme? Dívejte se na ty nádhery. Tak si je tady budem všechny pěkně pokládat. Dívejte, co jich tady je všude. Skládáme si je všechny pěkně sem. Hele, tady další. Tady ten, koukejte. Musím si dávat pozor, hlavně tady na něco nešlápnu, hele. Jak se tady schovávají. Si vytáhneme potom. Takže dívejte se tady. Hnedka vedle nich koukejte tady na tu rodinku, všude tady. Tak si pěkně všechny nanosíme sem. Uvidíme, kolik jich tu najdeme na tom jednom místečku. A ten se nám nepodařilo utrhnout. Zaděláme. No, to jsou úplné nádhery. Tady v té trávě, jak se nám tu drží vlhkost. Koukejte na ty krasavce. To je pravá houbařská paráda tohle. No hele, koukněte se sem. Tak ten je úplně skvostný. A hnedka vedle něho, koukejte. No, ten ani nejde ven. Ten tam drží fest. Tak. A tady ten, hele, na něj. No a to není všechno, protože tady jsem si hnedka všiml dalších, tak si to obejdem. Ježiši. Hele, oni jsou všude tady, ty hřibky. Tady je jeden. Tady máme další. To je nádhera. A kde jsme to viděli? Tady. Nakoukněte se na tu nádheru. Ty brďo, tak ten je úplně výstavní. Tenhle taky. No, tak si je všechny nanosíme na jedno místo, očistíme a ještě si to tu projdeme, protože tady bude 100% mnohem víc, které jsem teď na první dobrou neviděl. Jsem to tu prošmejdil, ale na tomhle místě už nic, ale koukejte se na to. Tolik krásných mladých hřibků tady na jednom místě. To je úplná nádhera. Koukejte na to. Paráda, co říkáte? Tak si tady všechny očistíme, hodíme do košíku a budeme pokračovat dál, no. Snad najdeme víc takových plácků. Koukněte, sešel jsem si tady k potoku a takový krasaveček nám tady roste. Dívejme na něj.
se na ně podíváme zblízka. No, to je noha, to je pořádný hřib. A vypadá krásně. Tak si ho vezmem. Ještě se tady porozhlídneme, jestli jich tady bude více. Procházím si dál, tady takové to houští. A roste to v něm neskutečně, to je prostě co pár metrů zastavuju. Dívejte se. A nacházíme hřibky. Ten se bohužel rozlomil, takže už je trošku okousaný. Takže tohle vyndáme. Tak, tady zahodíme a ještě jsem si všiml tady jednoho. Ten vypadá moc hezky. My se k němu musíme dostat. No hele, ten je úplně výstavní. Tak z toho mám radost, ten je krásný. Takové mám rád. Tak si je tady položíme. A zkusíme se tu podívat, jestli jich tady najdeme zase více. Tady vidím nějakou nádheru. Pozor na to, musíme se k ní nějak dostat, ale. Ježiši. Podívejte na toho obra. Tak toho už brát nebudem. On už to má za sebou. Ale pojďte se mnou podívat tady. No. Tak ty jsou nádherné. Koukejte na to. Ten je úplně výstavní. To je dneska nejkrásnější, co jsem našel teda. Bez debat. Tak, co tenhle? Taky nádherný. Tak jo, jdem si je pěkně od dnes ke košíku očistit. Třeba jich tu ještě uvidíme více. Roste to tu fakt co pár metrů. To máme hřiby. No a hnedka o pár kroků dál od košíku. Dívejte, zase další krasavci. Tady je první, tak se to tu dáme. A teď jsem si všiml něčeho extrémního tady. Tak se na to podíváme spolu. Co to máme? Pane bože, to je zase obluda. Ale tenhle už tu necháme. Ten už bychom asi ani neměli kam dát, i když vypadá zdravě. Takový dědeček, toho už tu necháme na dožití. Protože tady máme vedle něho pěkné mladé krasavce. Koukejte se, kolik. Tady je první. Tady je druhý. Hele, třetí. Teď toho tam necháme, toho nebudeme dolovat. Tady máme jednoho krasavce. Tak, to jsou čtyři tady, co si vezmem. Ještě tady vidím nějakýho. Ten už má chycený klobouček, tak toho už to taky necháme. Tak si vezmem tyhle čtyři. A budeme se tady dál prodírat a uvidíme, co ještě nazbíráme. A koukněte se, co tu mám zase za nádhery. Dívejte na to. Tady jeden maličkej. Tady druhej. Tak. Ale koukněte tady na ty tři krasavce při sobě. Ale co je tady za obry, toho už tu necháme. Koukneme se na tohodle. Taky obrovský. No. Toho si vezmem.
teď tu mám ještě spoustu menších, jsem viděl. Taky pěkných. Hele na ně. Tady jsou dva. Tady vidím další dva, já se k ním musím dostat přes to. Dívejte na to. Tak, co tu máme dál? Tady to už je polorozpadlé. Tak si vezmeme tady tyhle. Tyhle nádhery očistíme. Ale tu vidím další, tak si je tady položíme. K těm ostatním pěkně. A jdem si to projít ještě tady. Trošku níž. No jo, dívejte. Taky krásný. Tak, já myslím, že dál už ani chodit nebudem, protože si tam očistíme, ale co je tady? No, tady ty už tu necháme. Tak si očistíme a půjdeme dál s košíkem. A tady dokonce hnedka u košíku nám rostou takový prcci, ale taky moc krásný. Koukejte. Tak, tady jsou úplně malinkatý, tak ty tu necháme pro příště třeba. Ještě tady vidím takovou nádheru. No, ty jsou super. Tak je zase očistíme. Budeme pokračovat dál tady tím terénem. No tady je to prostě pohádkový les. Hele na to. Ten už není nic moc, tak toho tu necháme. Bohužel. Ale tady máme trošku mladší, tak se na ně mrkám. Jo, ty už jsou v pohodě. No, na tenhle se ještě podívám. Tak zatím si vezmem tyhle dva. Pak to vidím tady. No, tenhle už je nádherný. Tenhle je krásný. Ale, no já myslím, že si to budeme zase pokládat sem, protože to vypadá, že jich tady je více. Dívejte se. Jo, ty jsou super. Tady níž máme za dvě nádhery. No, ten je taky pěkný. I tenhle je úplně krásný. Co tady ten maličkej, co byl u něho? Taky v pohodě. Tady ten starší už brát nebudeme. Ale tady je další starší. To už taky brát nebudeme vůbec ani trhat. To už jde vidět na první dobrou, že to není ono. Ale tyhle nádhery si tady očistíme zase. A ještě si to tu projdem dál. Jak se nám tady v trávě schovávají, hele na to. Úplně nádherný. A viděl jsem jich tu více. Se tady podíváme ještě. Taky super.
Jak tady je spousta kolem toho stromu, ale tady jsou bohužel plesnivé, chycené, takže tady z toho místa už nic brát nebudeme. A půjdeme dál, protože všude roste dost. Tady koukejte, starší tři. Takže si budeme brát jenom ty krásné. Tady hnedka u košíčku máme dalšího. Na tom místě ještě jsem na něho nestoupil, když jsem tady chodil a hledal. No, taky super. Tak se ho taky očistíme. A budeme si to tady dál procházet a uvidíme, kolik toho najdeme. Koukejte na krasavce přímo tady v mechu. No, tak ten je úplně nádherný, hele na něj. Mladý, krásňoučký. Tak pojďme se tady kouknout. Jestli těch tu třeba nebude ještě více okolo. Ale tady máme muchomůrku. A jasně, že tady dál v mechu máme dalšího brášku krásně, hele na něj. Další krasaveček. Nádherná barvička. No, tak si oba očistíme. Ještě se tady v tom lesíku porozhlídneme a uvidíme, co najdeme. Tak jo, kamarádi, pro dnešek skončíme. Už to nemáme kde dávat, koukněte se na to, je to naprosto šílené. Tak doufám, že vás video bavilo. Pokud ano, tak dejte odběr, like. A za pár dní se uvidíme znovu a zase si nazbíráme nějaký krásný hřiby. Tak se mějte hezky.